současné době plno lidí si hraje na něco, jako jak jsou čistý, jak jsou, jak, myslím, jako vůči přírodě, vůči všemu. Když zkrátíte čas, co se stane s emocema. Díky tomu zkracování času ty emoce se ohromně oplošťují. Když jsem říkal, já to prostě jen dodělí si tu maturitu, ať ta mládež má nějaký vzor, jako, a teď mi to je k ničemu, no je to k ničemu, máš pravdu pro tebe, ale víš, jako imidžově pro ty děti, to jako ovlivníš hrozně moc dětí, který uvidí, že jako hraješ NHL, máš dost peněz, ale stejně si doděláš maturitu. Byla doba, kdy jsme si překážky ze života odstraňovali. A nastala doba, kdy si je tam musíme vracet. S rozumem a s edukací. Milujte život a chtějte od něj co nejvíc. A jestliže miluju život, nemůžu kvůli tomu ubližovat ostatním, protože miluju život jako takovej. A jestliže nemají ten smysl života, neví vlastně co s ním, tak potom buďme upřímní, to je jeden z důvodů, proč nám přibývá sebevražd mladých lidí. Že jo? A spotřeba antidepresiv a všechno. Tohle je Michal Hubík podcast. Naším cílem je inspirovat Československo skrze rozhovory s inspirativními a zajímavými lidmi. Podcast vzniká za podpory značky Vilgain, která vyrábí kvalitní výživu, doplňky a fashion pro cílevědomé lidi, jež si potrpí na opravdovou kvalitu. Neděláme žádný placený obsah. Podpořit nás můžeš nákupem na odkaze actin.cz/mhp. Máte PhD, co jste PhD nebo PhDR nebo jak? Marian Jelínek, PhD. To znamená, máte dva doktoráty, je ano, tak? Ano. A ten druhý je až teďka z roku 2015, který jste získal za sportovní psychologii, je tak? Mělo by to tak nějak. No. Je to tak. Jinak hokejový trenér, mentální coach, manažer a autor řady knih. Manažer asi úplně nejsem, nevím. No, no to je pravda. Možná už trošku jo, tak teďka máte ten podcast, ne? Life is life a tak. To dělají lidi, to já nedělám. Tam jste jako hlavní ten. No já vždycky přijdu a natočím a oni s tím pracují. No to jo, ale tak jste moderátor, ne, toho podcastu. Tak, ptáte si otázky, Lucie je výborná. Co se týče rozhovoru, tak jsem moderátor, ale ty rozhovory jsou sekundární, tam je primární ten obsah, co tam jsou ty díly, třeba ten car coaching nebo ty přednášky. Rozhovor je úplně jako... To je jenom doplněk. Jasně, rozumím. Jak vás vůbec napadlo? Life is life. Lidi za mnou přišli, mě to napadlo. Já bych to nikdy nedělal, já jsem se domů vždycky brán. Jste taková oběť. Takže to dělá váš tým a vás tam má jakože někoho, koho tam jako chtěli? Ne, oni za mnou přišli, hele, měl by si ty svý věci dávat mít mezi lidi a tak, a teď se dělají tyhle YouTube kanály a tohle, no a takhle to vzniklo, takže. No. Lidé vás znají, protože jste spolupracoval, nebo ještě možná spolupracujete, nevím, s Jaromírem Jágrem a také Petrem Mrázkem a Karolinou Plíškovou a mimo jiné asi tak miliarda dalších lidí. To ne, no. Ale... Tak miliarda, to je asi přehnaný slovo, no. Už se děláte přes 35 let, to znamená, že v tom jste dobrý. A mezi největší úspěchy patří vítězství na mistrovství světa v hokeji 2005. Nebo jedno z nich, pak dva tituly HC Sparta Praha, taky hokej. A pak tady mám HC Plzeň. A tam vy jste byl nějak hodně hands-on, že? Že jste byl i na střídačce a tak? Jsem byl všude. Úplně všude. No. Já jsem dělal asistenta u Nároďáku, asistenta na Spartě a hlavního trenéra v Plzni. Hlavního trenéra dokonce? Ano. Wow. Já jsem dělal i v jiných týmech hlavního trenéra. A vy jste hrával i hokej, ne? Kdysi dávno, hodně dávno, ano. Aha. Co z toho bylo nejzajímavější? Ježiš, to víte, těžko, že? To slovo nej, to je vždycky. Tak nejvíc, jakože kde jste se musel nejvíc challengenout? Všechno mělo svý, no. Tak jako hráč se musel challengenout, když jste 17-letý kluk přišel k bývalým reprezentantům a hrál jim křídlo a jenom jste jim špatně nahrál, tak se vyrovnat s tím tlakem, ježiš, tady já jim vykal, že jo, když jsem vešel do té kabiny, tak tam vidíte ty kluky, co znáte z televize, tak jako wow. No, já kluk z malého města, jo, z Českého Krumlova. A to jsme teďka, když jste začínal hrát, nebo to už? No ne, tak nezačínáte hrát tím, že jdete k nároďáku, jako k hráčům. No. Já jsem začínal hrát někdy v Českém Krumlově, kdy tam postavili kluziště první, že jo, tím šli všichni na hokej, takže mě to neminulo, ta vlna. A pak jsem jako, docela mi to šlo a v 17 letech jsem právě odešel z Českého Krumlova. Šel jsem jakoby do velkého světa hokejového a tam jsem potkával tyhle ty hráče. No. Že vy jste hrával i nějak... Jakože ligu, no. Jo? Jo, jo. Aha, jo. Ty jo.
že jsi nepřipravený, ty vole, ale... To ne, to už asi nikde nenajdete, to by jsem se hodně do historie. No a pak, kdy došlo k takovému tomu přerodu, že jste si řekl, že budete spíš pomáhat? Jsem měl vážný zranění. Já jsem měl vážný zranění ve 24 letech na Štvanici, tady, která už neexistuje, že jo. Když jsem hrál tam přátelský zápas a upadla mi helma při jednom čeku a šel jsem hlavou do mantinelu a prostě byl jsem nějaký dva dny mimo v komatu. Pak mě vrátili zpátky a já jsem se hrozně bál už. Jo. Já jsem rok nesměl rád hokej a pak jsem naskočil znova a už prostě jsem to měl v sobě a bál jsem se. No a tak tenkrát nějaký doktor Vol, co trénoval nároďák, tak mi řekl, Mari, vykašli se na to a pojď, z tebe bude dobrý trenér a tak. Takže já jsem mu na to nějak skočil, na ten lep, v uvozovkách v dobrým slova smyslu. A jsem mi rád, že mi takhle nasměřoval. A začal jsem se vlastně jako velmi mladý učit trénování a vystudoval jsem to. A moje první mužstvo bylo, že 15 kluků bylo starších než já. Že jo? Jak jsem byl mladý trenér, tak vlastně Takže to byla taky zajímavá zkušenost. Už 25 jsi začal trénovat. No. To jo. To jste nějak skončil tu Univerzitu Karlovu, že? Ano. Tam jsem potkal právě toho doktora Vola, co trénoval ten nároďák náš. No. Jaký to bylo, tyjo, když se tam v 25 letech sopel přijde určovat? No, zajímavý. No. A to ještě jsem pak dostal angažmá hned do ciziny. V Německu jsem byl 6 let. Takže tam jsem měl Kanaďany, Ukrajince, Rusáky, Poláky, prostě směsku všech možných hokejistů a z toho jich tenkrát bylo opravdu 11 starších než já. Takže získat si tu prestiž, autoritu nebylo tak jednoduchý, no, ale byly to hezky leta a nakonec jsem tam vydržel 6 let. No nějak jste to asi, nějak jste to dál, no, tak se nebojte nám říct, jak jste na to šel. Jste hodně pracoval, nebo jste... Nebavilo vás to, a když vás něco baví, tak asi automaticky hodně pracujete, že jo, to je ta energie nejlepší. A nějak tak jako jsem hltal a měl jsem ohromný sny stát se trenérem národního týmu a extraligy. A postupně se vám ty sny začaly plnit, no a na druhé straně pak jako po těch 20 letech na té střídačce už jako zase vám to trošku... Jako jsem to měl příliš, nějak se mi to přejedlo, no. Takže jsem to užil po jiných rozhovorech, po jiných věmech, po jiných situacích a díky tomu jsem se vlastně pak vrhnul na tu, nebo mě celou dobu trenérskou provázela ta psychologie, mě to bavilo, já jsem z lékařské rodiny, takže jsme se bavili o mozku a začal mě to jako tahnout víc k těm věcem, které se týkají té osobnosti a subjektivního světa těch jedinců, než jenom s proměnutím v uvozovkách, jenom stát na střídačce a určovat, co a jak budeme hrát. No. Ten hokej byl teda z začátku hlavně hokej, a pak jsi si řekl, že už nejenom hokej, že začnete dělat i jiné věci. Nicméně mě furt zajímá ten hokej. Jak to tam zhruba vypadalo, že tak na začátku jste asi nic moc nevěděl, jak jste se popasovával s tím, že samozřejmě jste říkal, že jste mega hodně pracoval. To je jako určitě důležitý. A měl jste i touhu asi ukázat, že to zvládnete nějak částečně. Co byly ty hlavní věci, co jste třeba musel překonat? Byl to jaký... Jazyková bariéra třeba v Německu. No, musel jsem se jako hodně zlepšit v němčině. Takže první 3 měsíce byly takový hodně tvrdý z hlediska toho jazyka. Do toho tam ta jazyková směska, takže i angličtina. Jo, do toho jsem tam měl i 2 Čechy a tak dále, takže jako ty porodní bolesti tam byly klasika, no, to každý asi, kdo někdy pracoval venku, tak obzvlášť mojí generace, kdy jsme měli jenom ruštinu ve škole, že jo, takže najednou jste ve velkém světě, v uvozovkách velkým v Německu, tak to bylo jiný, tam jsem pak poznal toho Jardu Jágra a najednou byla z toho Amerika, no a teď zase jiný svět, ještě větší, a vlastně vrchol hokeje, což je NHL, takže to bylo hrozně pro mě jako tenkrát neskutečný vlastně, co jsem si vysnil, tak najednou v té kabině jste, najednou tam jsou ty nejlepší hráči světa, najednou si s nima povídáte, chodíte na oběd a
blablabla a setkáváte se s hrozně úspěšnýma lidma. Já nechci, aby to vyznělo jako vychloubání, jo, ale já jsem třeba takhle seděl jako s váma, s Tiger Woodsem, Charlesem Berkley, Mario Lemieux, Wayne Gretzkym, Milošem Formanem. Takže já jsem díky Jardovi a díky tomu prostě najednou měl ohromný portfolio zkušeností, kterými nepřipadaly, že lze využít. Respektive bylo mi škoda je využívat jenom v tom hokeji, nebo, ale cítil jsem tam, že je v tom něco navíc. Jo. A to mě bavilo, jestli existuje třeba X faktor úspěšných lidí v této době a v této době, co je těma faktorama základníma a tak dále. A začal jsem si jakoby hrát s tím subjektivním světem těch lidí. Přemýšlet jsem o tom, ne, že bych si hrál s někým, to ne. Přemýšlel jsem o těch věcech a tak jsem si nějak pomaloučku od toho, od té střídačky odpojoval, protože jsem tam začínal zjišťovat nebo postupně jak už jsem si naplnil nějaký ty výsledky úžasný a jsem hrozně rád, že jsem to prožil, tak jsem si začal tam vlastně uvědomovat, že jsou jakoby i věci, které mě baví a zajímají a ty z toho hokeje nedostanu. Takže mi začaly chybět a proto jsem trošičku šel i jiným směrem, ale u vrcholového sportu jsem ve své podstatě 50% své činnosti zůstal do dneška. V jiný pozici. K tomu Jardovi jste se dostal jak? Nebo jak se tam probíhalo to seznámení třeba, že jste ho potkal teda v Německu nějak? A... Já jsem učil na, přes leto vždycky na hokejové škole pana Bendika, což byl emigrant slovenský z Košic, který tam založil největší evropskou školu ledního hokeje. A on si mě tam najal. On chtěl, abych tam učil. Někde se na mě díval na tréninku a líbilo se mu to, tak povídal, pojď, nechceš učit u mě, tak mě to samozřejmě velmi lákalo, protože tam tenkrát tam učili ikony českého hokeje, například Jirka Holeček, jestli vám to něco říká, Eda Novák, František Kabrle, tatínek Tomáše s Frantou, že, těch hokejistů a tak dále, vám ty jména už asi tolik neřeknou. A byli všechno mistři světa 72, 78. A ty tam dělali trenéry a já jsem tam byl jako ten nejmladší trenér zase. No a najednou na poradě večer, kterou jsme měli každý večer, pan Bendík, majitel školy, říkal, kluci, zítra sem přijede jeden talentovaný hráč z Kladna, jehož jméno je Jaromír Jágr, a Mari, ty seš mu nejblíž věkem, tak se o něj budeš jakoby starat. On dopoledne bude chodit s malýma dětma na let, aby se jim podepsal, blablabla, protože Jarda byl ten, který byl prvním rokem v NHL a vrátil se jako talentovaný, takže už měl určitý jméno, ale bylo mu 18. No a odpoledne jsme spolu chodili do posilovny na tenis a tedy on tam byl asi 4 nebo 5 dní, pak jsme se rozloučili, tam jsme si hodně povídali o věcech, já byl hladový, jak to vypadá v tom NHL, on zase byl jako na mý názory, ptal se, hele, jak bys dělal tohle v posilovně, tohle, tohle. Takže jsme si tak nějak sedli a rozloučili jsme se a nic, no a za 14 dní mi přišel telefon a voláme a říkám, Mari, co kdyby jsme spolu v létě jako trávili víc času a trénovali spolu a tak dále, no a pak z toho bylo vlastně 17 let spolupráce, no, takže takhle postupně se to nabalovalo, kdy první 4 roky já jsem byl v Německu a v létě, protože v Německu máte smlouvu na 8 měsíců a v létě vždycky na konci angažmá v Německu, únoru, březnu, podle toho, kde jsme vypadli, jsem letěl do Ameriky a byl jsem s ním celý léto až do září. A po 4 letech mi nabít jako celoroční spolupráce. Po 4 letech? Tak já jsem řekl vlastně, že dobrý, tak si rok, dva odpočinu od té střídačky, že jo. A bylo z toho 13 let vlastně celoroční práce pro Jaromíra Jágra. Jaký to bylo sledovat v tom, že vy jste teda, nebo takhle, jaký to bylo, když jste poprvé byl v Americe? To bylo kolik, 80 něco? Ne, to bylo 90 už. Už 91. 90. Já jsem v 80. letech nemohl, ale hlavně Jarda tam taky nemohl. Jarda se dostal do Ameriky až 90. Aha. Mě no, tak tom se nesmělo tenkrát. No jasně, no, jsi o tom mluvil, že... No a totalita, tak to víte asi, že to nešlo jen tak. Proto ty hráči tam nemohli, proto ty hráči staří jsou trošičku jako zatrpklí, protože oni byli taky výborní světoví hráči, ale nebylo jim umožněno si jít vydělat peníze a hrát tu nejlepší ligu světa. Že? Jo, no, omezování svobody, no, to lidi těžko nesou vůbec. Jak to bylo poprvé v 90 letech? V 90. letech. Když jste tam poprvé
No, bylo to ze všeho, je člověk vyplašený samozřejmě, bylo to úžasný, kdy od všech možných detailů tam najednou jste vyjevený z toho, jak co funguje, jak to tam je a ze všech těch jakoby rádoby luxusů, kdy záchody na fotobuňky vás i to si řeknete, tak to už není možný, co tu všechno mají a žádný splachovátko, že odejdete a ono to spláchlo. Já jsem si říkal, ty, jak to oni dělají tady. Takže to jste jako pár komických situací tam jako zažijete. Protože tady to vlastně bylo všechno jako omezované, ne, tady ty věci. No tak vy jste se k tomu nedostal, k těm informacím, no. Protože jako samozřejmě to, co by jako nějakým způsobem adorovalo tu kapitalistickou společnost, tak to bylo špatný. Takže vám ukazovali jenom to, co je na té společnosti, vlastně nefunguje, co tam je špatný. A teď by vám najednou ukazovali, co tam funguje, no to vám neukazovali. Jo, že byste to chtěl taky. No, takže vám ukazovali spíš takové věci, že to tam je špatný a nechtějte to. Že jo, no. Takže realita se. No, jako... tak vám vystřelili třeba, já nevím, bezdomovce na ulicích, to tady nebylo tenkrát. Jo. Mm-hmm. Takže všichni slzy ve očích, jak je možný, že ho tam takhle překračujou a nechali, jasně, jo, jasně. A na tom oni stavili ten marketing. Ano, ano. Tohle u nás nemáme, tohle my bychom přece nenechali padnout člověka až na dno. No, pár letu běhne a už to tu máme taky, že? Vy jste tam přiletěl a ty o tom musel být jak to, ne? Když si to představuje, když jak Harry Potter prostě a nějaký kouzla, že když jste jako viděl úplně vlastně, že byste to, viděl jste to v nějakých filmech nebo něco takového? Tak něco ve filmech jste viděl, ale to, co jste pak zažil, tak to fakt jako bylo, jsem tam jako opravdu úplně něco jiného. A pak když jste zažil Las Vegas a když jste zažil Bílej dům a prezidenty Bushe a všechno možné u jednoho stolu a povídání si s takovýhlema lidma, a hlavně ten servis, který tam ten Jarda měl, jako soukromí letadla a všechno, tak to prostě jsem ten prvních 5 let jsem nechápal určitý věci. No. To jako bylo tady, teď už to třeba jako je, nechci říct běžný, to určitě není běžný, ale už to není taková výjimečnost, jako tenkrát, když prostě co jsem tam zažil, no díky jemu teda. A jak se k němu chovali jako k tý superstar, tak to bylo opravdu se všem všude, jak vidí člověk v těch filmech. No. A se tam ani nějak že žil, nebo vždycky jenom... Já jsem tam bydlel u něj, on měl barák vždycky veliký a já jsem tam měl vždycky nějakou jakoby garzonku. Někdy jsem to měl i se svým vchodem, jako, takže prostě 24 hodin. No. Se jako mu věnovat. No tak byl jste tam k dispozici, jezdil jste každý trénink, na každý zápas. Samozřejmě, že když byl třeba den volno, tak já jsem třeba se jel podívat někam, nebo jsem chodil do muzeí ve Washingtonu hodně. Jarda víc odpočíval, takže jo, to není jako, že jste byli 4 Ne, jasně. Spolu, ale ty hokejové věci, jo. No. Takže jste byl prostě pak, že full time nějaký jako psycholog nebo coach, nebo jak byste to nazval? Jste 24 hodin s někým a bavíte se o všem, tak co jste, no. A jakože cíl bylo prostě, měli jste nějaký cíle třeba, že musíme? Ne, tak určitě jsme chtěli, aby byl nejlepší hráč světa, že jo, to byl ten první cíl. To jste si prostě řekli, nebo on přišel s tím, hele, chci... Ne, být. Tak když jste s někým spolupracujete jako coach, tak první co je, že máte nějakou vizi, nějaký cíl, pak tam máte postupný kroky k těm cílům a pak tam máte samozřejmě práci s tím subjektivním světem, aby ten člověk neustále měl tu motivaci, hlad a jít si za tím a tak dále, takže to nebylo jako rozkaz, příkaz, nebo tady máš plán a podle toho dělat, to vůbec ne. To je diskuze, to je nějaká inspirace, to je všechno. Čet jsem knihy hodně, já v nich podtrávám, Jarda je čet po mně, už čet jenom to podtrhaný, protože by to nestih učíst, že jo, takže se vzdělá. Pak přišla ta maturita, když jsem říkal, Jarda, prostě jen dodělej si tu maturitu, ať ta mládež má nějaký vzor, jako je to, a teď mi to je k ničemu, no je to k ničemu, máš pravdu pro tebe, ale víš, jako imidžově pro ty děti, to jako ovlivníš hrozně moc dětí, který uvidí, že jako hraješ NHL, máš dost peněz, ale stejně si doděláš maturitu, je to nějaká symbolika něčeho, jako že to vzdělání pro tebe má nějaký význam a tak dále, takže různé věci, pak jsme založili firmu Jager Team, že jo, dělali jsme exibice, hokejovou školu, začali jsme zastupovat hokejové značky tady v Čechách a byl z toho hezký, no, měli jsme zaměstnance, takže jo. Co tam bylo u něho, řekněme, že on
nevím, to si říct, to asi nejlepší hokejista z Česka, ale možná i svýho času byl nejlepší na světě. Hráč v NHL, je to možná, já nevím, tady ty statistiky, jak jste se, co si myslíte, jsou ty hlavní faktory toho, jak se stát někým takovým? On byl vždycky, co jsem viděl nějaký videa, extrémně pracovitý, asi měl jako silný drive, ale co myslíte, že jsou ty hlavní ukazatele? Sám jste zmiňoval, že tohle u každého člověka nebo u hodně těch úspěšných jste koumal. Tak já si myslím, že to jsou takový možná 3, 4, 5 věcí, které nevím, jaká z nich je hlavní, ale všechny jsou podle mě nepostradatelné a to první a základní je, že to musíte milovat. To znamená silná, já tomu říkám silná emoční vazba k té činnosti, vás to musí bavit, pozor, ne milovat ty výsledky, jo, milovat tu činnost, to musí říkat autotelická činnost, že vás baví to dělání té věci. Jo, baví tě peníze nebo tě baví vydělávat peníze, to je velký rozdíl. To znamená, vás baví to dělání, to si myslím, že je hrozně důležitý a to u Jardy bylo jednoznačně. Logicky, když vás něco baví, tak jste proaktivní, kreativní, flexibilní, nemáte problém s energií, s motivací a teda. Další bod, který je hrozně důležitý a podstatný, je být psychicky velmi odolný, protože čím lezete výš na tu horu, tím víc, jak si tam fouká. Respektive, když se řekne tady v okrajském hráči, že hrál blbě, tak se to doví ta vesnice, ale když zahrál špatně někdo, kdo je na vrcholu nějaký, je to tenista, hokejista, fotbalista, tak jako okamžitě to ví 5 milionů lidí po celém světě. Že? Obzvlášť v Americe, že? Jednoznačně. Tam je ten marketing na tom stavěný. A zase naopak, když dáte nějaký hezký gol, tak to obletí tam ve všech televizích a tak dále. Pak je důležité mít správné návyky, které Jarda měl z dětství, správné návyky v určitý roli. A pak je podle mě důležité umět pracovat sám se sebou, takzvaný self-koučovací techniky, to znamená umět pracovat sám se svým subjektivním světem, ze svojí houženatostí, leností. To je ten vnitřní dialog. Ano, například. Jo. Jedna z těch technik je řízený vnitřní dialog. To není jakoby dál, ale můžete to rozvést, co to znamená. Tady mám ovládání emocí, myšlenka neexistuje bez emoce. To znamená, že vy se nějak učíte, protože ty, nebo vy jste polemizoval, no prostě nějakým podcastu nebo jiným rozhovoru jste říkal, že bez té emoce ta myšlenka vlastně asi úplně ani nevím, moje představa je, že emoce je jako nosič informace, že vlastně díky emoci se přenáší informace, což nemyslím si, že je úplně 100% pravda, ale jak ty ovládání, jak tak, ovládat emoce? Tak já si dovolíte, bych to trošku jako upravil. Ano, míru, rozhodně. Jo. To všechno, co jste tady naznačil, je samozřejmě hezký, ale je to trošku vytržený a zkusme to zarámovat. Když se zamyslíte, co nám nejvíc brání v našem subjektivním světě v určitých akcích a konáních a dotahování věcí, proč někdo to vzdá, proč někdo a tak dále, tak si uvědomíte, že pokud mám stanovený nějaký cíl, tak mám v sobě jakoby nějaký svoje dvojče, já tomu říkám, který nám ten cíl kazí. A to jsou takzvané myšlenky nechtěný. A to je první věc, která je hrozně důležitá si uvědomit. Usínávám kluk někde na mistrovství světa, on ví, že má spát, zítra má důležitý závod, nebo maturitu, nebo já nevím co v životě. No jo, jenže do hlavy mu chodí, ježiš, co když to zkazíš, přijdeš o peníze, o sponzory, už tě nikdo neangažuje a tak dále. A vy se zeptáte, a ty myšlenky chceš? A on řekne, no nechci. Takže vlastně z tohohle vznikla ta moje práce jako self-coaching. Práce s myšlenkama nechtěnýma. A samozřejmě ty myšlenky nechtěný jsou nositelem těch emocí. To znamená, já půjdu na zimák nebo na hřiště, je myšlenka, ježiš, tam je ten nejlepší hráč, on mi dal minule 2 góly, 3 góly a okamžitě přicházejí emoce, které mi snižují tu třeba sebevědomí nebo vytvářejí ve mně strach. Takže já jsem si uvědomil, že vlastně si, že chci pracovat s těma emocema, co kdybych už začal pracovat s tou myšlenkou, aby ta emoce vůbec nenaskočila. A to je ten princip, takže to je ten self-coaching. Protože emoce naskočí dřív, víte v jakém podle mého případě, ale víte to, že to jsou moje myšlenky, to ne jako egoisticky moje, jenom že každý může mít jiný názor. Jasně. Že emoce přichází první, když jde o život.
Takže tam přijde, jedete autem a najednou před váma někdo hampne na světl, na brzdy, vy to sotva dobrzdíte, jak se úplně zvedne žaludek a ježišmarja, ještě jsem to dobrzdil. To je takzvaný intuitivní strach, který chrání vlastně naše těla od destrukce a naše životy. A ten je nám archetypálně dán, ten je historicky daný a souvisí s evolucí. Ale strach o ego, ten nám daný jako v uvozovkách nikdy nebyl. Ten vznik až pozdějiš, respektive v okamžiku, kdy jakoby ten strach o život už nebyl tak častý v našich životech, tak najednou se začínáme bát o peníze, najednou se začínáme bát o to, jestli mi někdo pomluví a dokonce se začínáme bát o to, že někdo uvidí můj křivej nos. Jo. A to už není strach, který souvisí se strachem o život. A tenhle ten strach nepřijde první, nejdřív přijde ta myšlenka, ježíš, budu blbě vypadat, ježíšmarja, nebo ježíš, v komisi je ten profesor na státnicích, je ten, co mě vyhodil ze zkoušky, ježíš, to bude a už se ta holka klepe. Ale ten strach nepřišel bez té myšlenky. To znamená, proto rozlišuju, že jsou emoce, kdy přijdou první a pak jsou emoce, kdy přijde nejdřív myšlenka a ptám se lidí. Jako a většinou se vám ty lidé rozdělí, když se zeptáte, tak opravdu někteří říká první emoce a někteří říká první je myšlenka. No a pak jim řeknete, že máte oba dva pravdu a pak začnete řešit, no tak mi řekni, kdy je první emoce, v jaký situaci a pak mi řekni, kdy je první myšlenka a vám nepřipadly ty strachy jiný a najednou sami si přijdou na to, no jo vlastně. To znamená, když vám dítě leze na strom, říkám, šestiletý a v 5-6 metrech začne mít strach, ve 3 metrech, tak je to správný. Ten strach chrání to dítě, protože by mohlo dojít k nějakému blbýmu. Ale že to samé dítě se večer počurává, že má druhý den diktát, to je špatný. S tímhle strachem já chci pracovat. A tato společnost je plná toho strachu o ega. Zvyšuje se nám spotřeba antidepresiv, bohužel i sebevražd nám stoupá, sebepoškozování a tak dále a tak dále. Takže no tak pojďme kápnout tu božskou nad tím, co s tím? Co s tím? Pracovat víc, daleko víc na sobě a zamýšlet se nad tím, jak pracovat právě s těma myšlenkama. Víte, celý ten jakoby taková ta moje provokace je v tom, že starejme se daleko líp o svý domovy. A co je vaším nejbližším domovem? To není tady to z cihel. Vaším nejbližším domovem je vaše tělo, vaše mysl a vaše duše. My už jsme v době, kdy se velmi dobře narcisticky bohužel staráme o svý těla. To vnímám v posilovnách a vidíte to, že často to lidi dělají jenom, aby hezky vypadali. Zaplať pánbu, aspoň to je, jo. Ale je tam problém jiný. My máme ještě domov a to je moje mysl. To je moje duše. A ta mysl, když se o ní budeme víc starat, tak jsem přesvědčený, že nebudeme podléhat tolik těm sklonům k antidepresivům a nebudou nám přibývat tolik bulimičky, anorektičky a tak dále. Bavím se s tom hodně s psychiatrama a mohu vám říct, že sami říkají Marito, kdyby se povedlo ty self-koučovací věci, tak si myslíme, že 10 až 20% lidí by končilo méně třeba na psychiatriích a podobně. To znamená, to ego je v tomhle tom případě špatný pán. Je dobrý jakoby pomocník, ale špatný pán. A tahle doba, která adoruje, před chvílí jsme se o tom bavili, vlastně ideál nějaký, který neexistuje, krásný, bohatý, mladý, úspěšný, neustále ve všem dobrý, je prostě hloupost, protože potom vás někdo lehce raní. Pokud já přijmu, že v něčem jsem dobrý, a v tom chci být dobrý, ale v něčem jsem hold kopyto, tak mi nikdo nemůže ranit, že mi řekne, že jsem kopyto. V současné době, když někdo někomu řekne, že je kopyto a on je opravdu kopyto, jako ten člověk je opravdu tlustý a vy mu řeknete, že jestli je tlustý, tak se urazí. A to je ten problém, že my trošičku jako jsme ženeme díky časopisům a všem možným prostě kultuře a společnosti, nemyslím kulturu jako slovo kulturu, ale myslím životní styly a všechno, ženeme k nějaký nesmyslný dokonalosti, která není všem jaksi ideál všemohoucí té dokonalosti, ne. Já jsem zastánce toho, že když přijmu svoji nedokonalost, tak se mi hrozně uleví, kdežto tahle doba nepřijímá nedokonalost. Chyba se neodpouští,
jakmile něco neuděláte podle něčeho, tak plno lidí je z toho rozsekaných. A pak máte ten druhý extrém, a to jsou takoví ti, kteří radikálně na druhé straně, ty zase se tomu všemu extrémně vzpouzí, takže jako ty nechtějí vůbec s tímhletím, takže zahazují mobily, televize, zahazují všechno a žijou si s tou přírodou, že jo, chodí bosí a já nevím, co všechno. Se nikoho nechci dotknout, prostě já pěkně jsem v tomhle provokativní. Ale myslím si, že jakýkoliv extremismus je prostě špatný. Jo, tam je tolik věcí, co by šlo rozebrat, ale pojďme ještě zpátky k tomu, když jste zmiňoval toho druhého panáčka, který je takový jako i nepříjemný v té hlavě, nebo prostě začne... Říkám dvojče, no. Dvojče teda, no. Začne vykládat, že jako zítra to posereš a že něco. Tak co, že vy ho jako v té hlavě jako zašlápnete, nebo co s ním a vy teď chcete kurz self-coachovací? Ne, ale mě tak zhruba zajímá, asi trochu. Jo, tak jste si co s tím mám dělat, protože vy jste jakoby řekl návod hodně. Na polívku, jako by vám dal. Víte, tohle se ptají všichni, já nechci být ošklivý, ale jako to je za 5 minut tady. Já vám řeknu teda velmi rychle. Aha. Můžete ho vyblokovat, můžete ho zpracovat, můžete ho transformovat. Techniky, které na to používám, je řízený vnitřní dialog, posturologie, dechové cvičení a potom tam máte třeba, já jich mám celkem 12, ale ty nejčastější jsou tohoto typu vizualizace, imaginace bych ještě k tomu jako čtvrtou třeba přiřadil. No a vy se s ním musíte vlastně v životě zkamarádit, protože myšlenky nechtěné nejdou vyblokovat na neustálo. Ty prostě budeme mít. Proto vlastně všimněte si, že i křesťanství hovoří, že máme v sobě ďábla. Jung hovořil o tom, že máme v sobě stíny. To znamená, my máme v sobě jakousi druhou, a teď to nazvěte, aby to nevyznělo i schizofrenicky, nějakou entitu, kterou nemáme pod kontrolou. A já i svým neokortexem bych měl mít pod kontrolou, aby v tomto životě jsem šel nějakou s jakousi takovou cestou. Jakmile mě kontrolujou tyhle ty myšlenky, převezmou nade mnou moc, no tak samozřejmě já podle nich se začnu chovat. Tak jak je vražda v afektu? Jak je to, že na poradě se někdo rozčilí a mrskne mobilem o zeď a odejde a za 5 minut si to uvědomí a řekne sorry, já jsem... A tohle jsou věci, kdy vlastně my bychom se tohle měli učit, protože ta doba už teď jaksi je tak jakoby svobodná, chcete-li, že nám umožňuje veškerý možný chování. Podívejte se, že vy se můžete v této době přejídat až na 150 kilo, anebo naopak můžete si aktivně vybírat to nejlepší a žít zdravým životním stylem. A kdo to teda má dělat? Stát? Stát nám má zamykat lidi. To je přece blbost, to bychom ztratili vlastně svobodu. To znamená, kdo to má dělat? Ano, učit děti, aby ty to uměli sami dělat se sebou. A my je učíme, teď samozřejmě velmi důležitý věc, je matiku, fyziku, dějepis, všechno explicitní prvky našeho života, respektive my už pomalu lítáme na Mars, ale neznáme sami sebe. A když se vezmete předměty ve škole, a v tom já vidím tu transformaci školství, která je nutná, tak neexistuje předmět, který by se cíleně právě bavil a pracoval s tímhle. Jenže on je tu jeden problém. On je tu problém, že ono to trošku jaksi naráží na ekonomiku. Jo, my potřebujeme, aby ty ekonomika a tak dále nezastavily ty kola. A teď je otázka, jestli tady jako ty určitý paradigma nekonečního růstu, ekonomické entropie, jestli se nebudou muset taky trošičku jaksi dát pod lupu a přemýšlet, jestli je to takhle všechno správný a jestli už není jiná doba a doba nadbytku a v té se musíme chovat trošku jinak, ale to jsou i ekonomický Evansův paradox, Sterlinův paradox, to jsou všechno ekonomický a tam učím, to jsou všechno ekonomický jako pojmy, které tu už jsou leta, ale my jakoby je trošičku nebereme v potaz a v tomhle já vidím velikánský pokrytectví, protože samozřejmě plno firm za něco bojuje, ale přitom to sami produkujou, jo? A to je něco, co vnímáte prostě ve všech možných oborech, nám přibývá diabetes extrémně ve společnosti, že otylosti, obezity a já nevím čeho všeho, no ale že by nějakým způsobem jsme zasáhli proti tomu a prostě do 3 do 4 let jak si dětem nesladili bílým cukrem a že byste takhle byli edukovaný rodiče a nějak se, tak ano, společnost řekne, no jo, tak ty chytrý rodiče, ať si to najdou na internetu, ale že by jako byl tady nějaký ve prospěch společnosti teda
určitě, no nebude, protože samozřejmě na tom někdo vydělává, že jo, a to máte ve farmacích, to máte ve všech možných věcech a proto jediná možnost je vlastně edukovat tu společnost a proto bych vydělal rád. Vidíš, jo. Ano, ale jo. Je schopný si každý vybrat? No tak to máte, to už jdete úplně jako na ten základ toho prostě přirozeného výběru, no, že jo, no. No. Který prostě probíhá a ono to tak je, no. Ono by vlastně to nemělo. No příroda si s tím poradí. Ta vyhodí toho slabého z hnízda. No je otázka, jestli toho slabého, nebo jak to jako definovat. To ptáci, ale... jo, no. No. Já jsem ornitolog, tak vím, že když samička ví, že neuživí 5 mláďat, tak prostě vyhodí z hnízda. No. Což dává jako dobrý smysl. No, ale člověk tohle nemůže dělat, myslím si, ani dělat nebude. No, on a jsme si... v jakých etických rovinách, že jo? Je etika ku prospěchu civilizace? Asi jo. Že podle toho, jak byste ji definoval, jo? Tohle jsou takový těžký témata, protože pokud byste šel podle Kanta, tak ten má ty imperativy a ten základní je, že chovej se tak, jak by si chtěl, aby se chovala většina společnosti, jo? Takže bohužel jako někdo se tak chová, protože mu to připadá dobře a chtěl by, aby se chovala tak většina společnosti, takže úplně tam tady narážíme. To je hrozně složitý téma. Hovoří se obecně o nějaký vertikalizaci společnosti. To znamená, že my ta horizontalizace, jsme se roztáhli ekonomicky a tak dále a žijeme opravdu v úžasné době. Ale zapomněli jsme podle některých autorů na vertikalizaci, což znamená hodnoty, řád, fair play, jo, etika a tak dále. A na to jsme trošičku pozapomněli, takže máme jediný a to je zákon. Takže co se vejde do zákonu, tak je vlastně možný a co se nevejde do zákonu, není možný. Jenže pak tady máte nějakou mít v uvozovkách šedou zónu, kdy asi do zákonu nedám, že mám ženu pustit do dveří, že jo? Do zákonu asi nedám, že v hospodě a tak dále, že bychom se k sobě měli nějak chovat, mít nějaký vztahy. A my jsme tohle trošičku jako přestali hlídat ve jménu ekonomiky a ve jménu vlastně financí a toho jakoby účelu. Takže jako trošičku i ta slušnost, to vidíte i v politice, že vlastně základní, co mě zajímá, je číslo, jako co budeš řešit, jako vydělávej, ne? A tohle úplně jako volný trh. A teď je otázka, kterou si kladu sám a přemýšlím, jestli tohle to je ta, že to společnost si to najde samo, jo? Sama. Jo? Jo? No, vy jste zmiňoval jednu takovou zajímavou věc a to je, že by každý měl podle vás mít nějakou činnost, která ve který má investováno, se kterou má hlubší vztah, takový ten, že ho něco fakt jako strašně moc baví a má z toho vlastně jako radost. A mně přijde, že o tom tak trochu, jak vy mluvíte, že z té společnosti trochu zmizela ta, nechci říkat ten romantický ideál, ale něco, že je vlastně za čím se inspirovat. A takový ty vzory, že ty jo, ten dělá něco a to je úplně úžasný. A vidíte na tom člověku, že on to miluje a teďka on táhne tu společnost před, že jo. A to zmizelo asi i z politiky, že třeba jste zmiňoval toho Miloše Formana, tak na něm, vlastně na tom jeho díle to bylo vidět, že on to miloval, že jo. Protože vlastně byly úplně skvělý ty filmy. Já si myslím, že tady je podle mého jeden velký problém, který tu teď jako možná se dostává hodně do popředí. A to je to, že ekonomika, všimněte si, zkracuje čas. Co tím chci říct, čas jsou peníze. Takže když zkrátíte čas výroby a tak dále, vidíte, že je tu jeden problém. Když zkrátíte čas, co se stane s emocema. A vy najednou zjistíte, že díky tomu zkracování času ty emoce se ohromně oplošťují. Já nemůžu mít velký vztah s někým za 5 minut. Já můžu být potěšený. To je super rozhovor. Ale že bych měl s nějakou, ať to neříkám vůči vám, ale s nějakou ženou, že bych jako byl během 5-10 minut jaksi na celoživotně, to přece nejde. A vidíte to i v ekonomice. Jo? Půjdete kolem hračkárny s malou holčičkou, já už s vnučkou a já nemám problém vytáhnout 500 a koupit jí plastovou panenku. Naopak, dělá mi to radost, že ona má radost. Ale víte, co mě štve? Že za 3 týdny už ani neví, kde jí má. Nemá k ní vztah. A my nemáme vztah ani k věcem, ke státu, k ulici, k přírodě. A
to je ten problém, že ta ekonomika díky tomu, a k tomu vstupuje digitalizace, která ten čas ještě víc zkracuje, ty vzdálenosti ještě víc zkracuje, ale neuvědomujeme si, že oddaluje lidi. Hmm. A když bychom šli jenom do těch pozitivních emocí, o kterých jste začal mluvit, že já říkám, že hluboký jaksi emoční investici, Miloš Forman miloval to, co dělal, Jarda Jágr miluje to, co dělal, tak tady došlo totiž k jednému trošku jako guláši v tom, že ty pozitivní emoce jsou v nás na určitý škále mezi potěšením a radostí. A potěšení je něco, co vyprchává. A souvisí to s cílovou položkou. Všimněte si motivace, koupíte si auto. Jo, kdo by nebyl v uvozovkách, neměl radost. Asi každej. Ale jakou energii emoční vám to auto dává za půl roku, za rok, za dva? A najednou zjistíte, že to hrozně padá. A my se stáváme vlastně tím štvanci těchto potěšujících prvků našeho života. Takže máme vánoční stromečky, teď budou Vánoce, ty pomalu nejsou vidět pod těma dárkama, ale děti si v únoru pamatujou třetinu těch dárků. Můj student na to dělal dokonce zajímavý výzkum v pražských mateřských školách. Takže to je něco, co si myslím, že lidé zapomněli, nebo my jsme zapomněli na to v té honbě a v té rychlosti, že my žijeme z potěšení do potěšení. Proto máme ohromnou radost, jak si tamhle někde sejít a to bylo euforický. No jo, ale ono to najednou odpadne. A já to pamatuju sám. Já měl taky ohromnou radost, když jste vyhrál titul mistra světa, teď jste si myslel, že jste zástupce Boha na zemi. Za měsíc, za dva. Nic. A jako by chcete znova vítězství. Znova. A ten problém je v tom, že když vás něco baví, jako kontinuálně, mě baví vydělávat peníze, tak ty výkyvy nejsou. Když mě baví jenom ty peníze, tak ty výkyvy jsou. A druhá věc, je tam problém, velký problém, a to je etický. Když mě baví ta cílová položka, tak já jsem schopný pro ní udělat cokoliv. Podrazit kamaráda, vzít si doping, abych uspěl na olympiádě, podplatit kohokoliv, abych dostal to. Rodiče jsou schopní dělat kotrmelce na přijímačkách, aby se jejich děti dostali na vejšku. Tatínkové jsou schopní podplácet, aby jejich syn hrál v první pětce. Chápete? To je to, že vlastně ta emoce se odklonila k těm cílovým položkám, protože tahle výkonová společnost nás do toho tlačí. A to je i ten náš začátek diskuze, kdy vy jste povídal, to se prostě teď tak dělá. Ano, ve jménu cíle se to tak dělá. Já chci prodat co nejvíc knih, tak ji budu prosazovat. Kupujte si moje knížky a protože a poněvadž. Ale to není mým smyslem, ty knihy. Mým smyslem ty knihy napsat něco, co ty lidi baví. A jestli ta kniha bude 10 let se prodávat, to je pro mě daleko lepší, než když se prodá první rok díky marketingu a pak spadne na hubu. A to je to, že ty lidi chtějí ty prachy, chtějí ten cíl jenom. Ale já chci obojí. Proto říkám lidem, baví mě život a chci od něj co nejvíc. Ale plno lidí anebo plno současní nastavení chtějí co nejvíc. Takže chtějí co nejvíc peněz, chtějí co nejvíc toho či onoho, ale že tě to baví, mě baví ty peníze. Neříkám, že to jsou všichni, jenom říkám, že problém tu je, že jsme mícháme radost a potěšení. To je můj. Jo. Já bych odděloval, když o sobě přemýšlím, protože já chci taky potěšení, pozor. Já chci taky potěšení. Proto vlastně s Jardou jsme to měli nastavení, tak milujeme hokej, baví nás hokej, ale chceme od něj co nejvíc. Gólů, peněz, ice timeu, ale milujeme hokej. A najednou zjistíte, že ta etika je jinde. Najednou zjistíte, že... Protože když vás baví hra hokej, tak vás neuspokojí, že vám někdo koupí vítězství. To vás neuspokojí. Já chci vyhrát. Sám. Běž do háje, nechci. A to je ten rozdíl. A to je to samé, když někoho baví budovat firmy, tak taky mu neuspokojí, nebo má daleko menší sklony k tomu neetickému jednání, že někde něco... Ne, já chci být tak dobrou knihu, já chci mít tak dobrý produkt, že ten produkt, sice to bude trvat díl, ale dostane se do světa. Ty jo, no, není to možná tím, že ty lidi... Co si z toho vyvozuje, je, že lidi nemají vztah k těm samotným činnostem, ale jenom k tomu cíli. Ano. A co s tím, že jo?
Jo. Moje, nebo ne moje, ale tak jedna z teorií by mohla být, že lidi nemají vztah vlastně k sobě samotnému a tím pádem mají problém s tím mít vztah k těm jakoby jiným věcem, ať už je to jiný člověk, nebo že se zmiňovaly ty vztahy a tak, že mezi lidma asi jako důležitou součást života, že si lidi už tolik nepovídají. Není to skutečně tím, že ty lidi vlastně nenajdou cestu sami k sobě a nějak si jako odpustit nějaký svoje neduhy, i právě třeba z těch rodin nebo z těch škol, že všichni musí v úvozovkách perfektní. A když ti jedna věc z 50, z toho 49 jde a jedna ti nejde, tak jsi retard. Tak jakože není to jako jeden z těch důvodů, proč se tohle děje? Že jako i ty lidi se nemají rádi vlastně sami sebe, nebo? Taky jeden z důvodů určitě, jednoznačně to je to sebepod, což by mělo být v tom předmětu, který mimochodem teď mám, se chlubím od 6. třídy na Open Gateu. Paní Kellnerová mě požádala, jestli bych teda na to napsal nějakou učebnici, tak jsme udělali a od září běží pilot, jo, novýho předmětu, který by měl být až do třeťáku. A součástí toho je sebepoznání. Jednoznačně. Víte, ale berte to i ekonomicky nebo obecně. Jo? My chceme, všimněte si, jak řešíme, aby jsme měli k něčemu vztah. Jo? Děti si nevážej, dospělí si nevážej, nevážíme si tady krásných ulic, tak je prostě demolujeme a stříkáme na zdi. Co je tam ten problém? Že k tomu nemám vztah. A teď je otázka, jak ten vztah budovat. A když se zamyslíte nad tím, jaký vztah máte k chodníku, který si zametáte před barákem sám, a jaký vztah máte k chodníku, který zametá firma. Jo, jaký vztah máte k potoku ve vesnici, já bydlím na vesnici tady za Prahou, k potoku, který dvakrát za rok projdeme v gumákách, v rybářských botech s igelitovýma pytlema a vyzbíráme veškerý plast a tak dále. A jaký vztah máte k potoku, kterýho si vůbec nevšimáte a máte ho ve vesnici. Je to o tom vztahu. A tahle doba je tak rychlá a klipová, že ona neumožňuje ty vztahy ve své podstatě samovolně navázat. Proto je musíme vyhledávat a dělat to aktivně. Je to úplně stejné, jako kdysi jsme nemuseli řešit obezitu, protože já to řeknu hodně ostře, jsme se přejídat nemohli. Takže obezita ve své podstatě nebyla. Nevidíte, všimně z černobílý filmy, tam nevidíte obézní dítě, 1 z 10. To bylo geneticky, ale teď nevidíte hubený dítě v uvozovkách. To znamená, musíme to začít řešit. Otužilost. Nikdo nemusel hlídat otužilost malých dětí za první republiky. To nikdo neřešil, že byste sprachovali studenou, to je blbost. Dnes už musíte, protože žijeme v takovém blahobytu, že já už si ty překážky do života vstávat musím. A úplně stejně je to s tím vztahem. Ty vztahy se automaticky budovaly. Moje babička měla, zůstaly 2 brambory po obědě na talíři a babička přemýšlela, jak je repasuje k večeři, že jo? A nebo je dá svět. Ona k tomu měla vztah. Dnes vyhodíme do koše, vezmeme nový jídlo, to mi nechutná. Vztah. A já jsem přesvědčený, že to je ten problém právě, který i řeší ekonomové, proto to propojuju. Všimněte si, my zvyšujeme hrubý domácí produkty a ekonomické parametry našich životů, ale zároveň zvyšujeme plýtvání. A jak chcete zastavit plýtvání kvótama? Ne. Já jsem zastánce, že vztahem. Když budu mít k tomu tričku vztah jiný, než máte vy, tak ho nebudu nosit jenom kvůli tomu, aby to někdo viděl, protože za to mám peníze, ale budu ho nosit, protože mě baví, mám vztah a já jich nepotřebuju 100. Teďkon ale potřebujete 100, aby v náhodou, hele, ale ty jsi na té fotce, tohle už jsi měl na fotce, to už nemůžeš mít znova na fotce. To mi řekli na jednom podcastu, představte si. Pane Elně, vy máte stejný svetr jako a já povím, no, a co? No a teď ta mladá holka, to se nehodí, to byste měl mít zase. Povím, já když uběhly 3 měsíce, proč bych nemohl mít stejný svetr, nebo... Jo, pak jsem mi řekl Jobse, který nosil food rolák, že jo, protože ho to štvalo. A on to řekl, no. Mě nebavilo food se to, tak jsem si koupil stejný.
Jo? Takže jako vztah k těm věcem je něco, co nám jako, a to je to, co proto říkám, že mě baví lidi, kteří mají vztah, ať jsou bohatý, to mi vůbec nevadí. Jak to teda řešit? Tady říkáte strašně moc problémů a já se z toho tyho v depresi, protože nevím, jako co s tím, jak ty lidi teda... Musíte na sobě makat. Tak no tak ne, že... ale obecně, jakože tak lidi budou poslouchat. Tak obecně vám to řeknu takhle. Obecně je to to, že byla doba, kdy jsme si překážky ze života odstraňovali. A nastala doba, kdy si je tam musíme vracet. S rozumem a s edukací. Ano, to je celý. To je ta hlavní myšlenka. Teď ji pojďte rozvádět. Jestliže chci mít kondici v této době, musím si ty překážky do života vracet v jaký podobě. Chodíte denně běhat, chodíte do posilovny. Jestliže chci mít nějakou takovou postavu, nechci být obézní, nemůžu v 9 večer si dát jídlo a otevřít lednici. Musím si ty překážky vracet a musím pracovat na svůj a tak dále. Jasně. A to samé je i s těma dětma, to samé je i sám ze sebou. Jestliže chci mít tady vztah okolí, pojďte tady v sobotě zasadit 30 stromů, pojďte něco dělat. Pak začneme mít vztah. Dokonce i zamyslete se, jaký vztah máte k chatičce s prominutím, kterou si sestavíte své pomocí, a jaký vztah máte k chatce, kterou vám tam takhle jeřáb přinese, tak najednou potěšení, ale najednou uvažujete jenom racionálně. Přijde někdo, hele, já ti za ní nám o půl mega navíc prodáš, jo, půl mega vydělat není špatný. Ale když jste si ji postavil sám, hele, to je neprodejný, kámo, to nejde. Já tady mám jako požitky, zážitky, děti tu mají bunkr, já tu zasadil tuhle lípu. Najednou vás to rácio, jako ne, srdce je daleko silnější. A my furt preferujeme to rácio. A já jenom hledám, a teď se vám řekl jenom vyloženě velmi rychle, co si myslím, že vzbuzuje ty vztahy. Výstup z komfortní zóny. To je důležitý. A teď se vemte s holkou, jste mladý chlap, půjdete na diskotéku, zbalíte holku, za 3-4 hodiny jste s ní někde na hotelu. Ježiš, nejsem puritán, vaše věc nebo jejich věc. Ale budovat na tom celoživotní vztah lásky. Ale je to divný. No. To je divný. A teď si vemte, že to uděláte jinak. Chychy, chocho, že jo, žádný hotel. A vy musíte přemýšlet, jaký teda dobijete v uvozovkách a přemýšlíte, jestli budete podle inteligence vodit do hospody, do zoologický, na koncerty to. A co se stane? No po měsíci ona zjistí, že si nesedíte nebo vy a žádný potěšení v pořádku, nebo za 2 měsíce skončíte stejně na tom hotelu a dojde k tomu potěšení. No jo, ale už je tu možnost, že vzniká nějaký dlouhodobý vztah. My všechno hrozně urychlujeme. Dítě si přeje něco v únoru, dostane to v březnu. Už nečeká do Vánoc. A ta rychlost a ta klipovost vlastně vytváří, že my si toho nemáme k tomu vztah. Yeah. A ono to na začátku vypadá, protože i ty malí děti mají wow, ty 2 hodiny si s tou hračkou nadšený, všichni udělají selfiečka, no ale vy přijete za 14 dní do té rodiny a ty děti tu samou hračku už mají někde hozen, už je nezajímá. A to děláme i dospělí s jídlem, to děláme s pitnou vodou, to děláme s energií. To znamená, já jsem přesvědčený, že je to o budování daleko víc emočních věcí v tom životě, než těch racionálních. Jste nějak to zvážnil. No, je vidět, že vás... to jsem vás nechtěl. Že vás to jako štve, tak jako štve, no, ale říkám... Provokuju to jako. Ale je to, OK, když budu hrát Diablova advokáta, jo, tak je to ve skutečnosti špatně, protože ta ekonomika, že se zrychluje, ona musí zrychlovat, že jo, protože, nebo byste jí zpomalil? No, myslím, že ten svět by už myslím, se všichni že... spolu soupeří, že jo? A ta rychlost čas je přece jenom měrná základní jednotka. Já si myslím, že tohle všechno bude, dokud ten člověk, anebo dokud nebude ta vertikalizace. To znamená, dokud jako vy si myslíte, že je normální, že se ještě v této době zabíjejí malí děti a mladí kluci ve válkách a přitom jsme tak hrozně chytrý, jak si všichni hrajem? Já nevím, já se jako občas nad tím zamýšlím, jakože jsem já vůbec kdokoliv nebo vůbec schopen cokoliv hodnotit, jo? A že když to vyhodnotím, tak co to vlastně znamená, jo? Že co je špatný, co je dobrý. Já nerad hodnotím situace, kterým nerozumím, protože v těch lokalitách nežiju a nevím, jakou realitu oni tam mají, víš? To je velmi správný pohled, ale myslím, že hodnotit a nehodnotit, že zabiju někoho, mi je úplně jedno, jaká to je lokalita, je mi to líto. To je pro mě ta vertikalizace společnosti. To jsou věci, které pro mě,
Já si nedovedu představit, že bych někoho zastřelil. Ano, nejsem ve válce, souhlas. Nebyl jsem v situaci, že mi někdo zastřelil mý děti. A já bych, ale tak pak, to vzniká. No jo, ale to je právě ten problém. Že tohle, pokud budeme říkat, že to tak vzniká, že to tak je neustále, tak proto v Bibli máte nastav druhou tvář. Někdo to musí zastavit. Ale ono to nejde takhle obecně, to jako si rozumíme. Já jenom hovořím o tom, že jsem si nikdy nemyslel, že ještě v Evropě vznikne takovýhle válečný konflikt, protože jsem si říkal, že když jsme teda ekonomicky tak silní a jsme tak chytří, že už se na takovýhle, jak si nesnížíme k takovýmhle věcem. A teď vidíte, že se snižujeme. A mně jde jenom o to, že obecně, jenom myšlenka, se zamyslete ta horizontalizace, jak se rozjela, když vezmete člověka 2000 let zpátky, dejme tomu dobu Kristovu, co znal 30 kilometrů kolem bydliště, nevím, myslel si, že země koule je placatá, že jo, kolik měl známých ve vesnici, 300 lidí kolem, tam znal 10 ženských kolem, jednu si vybral, jo, vymýšlím si. Takže do dneška, pojďte sem, neskutečný posun v informacích, ve vědě, ve... Ale pozor, udělali jsme ten posun jako z hlediska etických, hodnotových. Je současná míra subjektivního světa člověka šťastnější, lepší? A tady mi připadá, že bohužel k tomu posunu tak velkému nedošlo a na to dojíždíme. To znamená, čím víc budeme vlastně tu horizontalizaci... Proto jsem dokonce vyprovokoval a vím, že jsem byl velmi jako, jsem nepopulární v tom, ale nikdo mi jako nevysvětlil. Zamyslete se, byl jsem předávat nebo na cenách neuronů, to jsou takový ty mladí vědci, co jo, bylo to krásně tam v Národním muzeu, že jo, perfektní akce a ta akce měla leitmotiv, věda nás zachrání. A já jsem tam dal za to otazník. Prosím, kdy nás věda vlastně zachránila, obecně z dlouhodobého hlediska. Nobel přišel s dynamitem, aby pomohl lidem v lomech, v dolech, byla z toho první světová válka. Atomová energie, i Einstein chtěl, aby jsme podepsali, že se o tom nebudeme radši, protože věděl, co to... Přišly atomové bomby. To znamená, ta věda, samozřejmě, že nás zachraňuje z hlediska tady očková a všech možných jednoznačně, ale pokud z ní nebudu vytvářet v lidech ten hodnotový žebříček, zvyšovat, no tak vždycky se najdou lidé, kteří to zneužijou a to je to nebezpečné. Takže ta věda vlastně nás zachraňuje nebo dává náboje těm, kteří a jsme v hrozně složitý situaci. Že asi obojí. Že prostě ano. Přijde, kdyby ty lidi, oni mají ty mozky na těch svých, jako v těch svých lebkách a prostě něco s ním musí dělat. Takže se prostě vytváří furt nějaký nový a věci, ale... No to je správný. Ale tam když se musí ten balans. Nemůže to být jakože jenom dobrý, to no. by nemohlo. Tam vždycky musí být nějaký zmrt, co přijde a prostě vystřílí s tím něco, jako jo, s tou zbraní, myslíte? Která... Já myslím, že jo. Jo, no tak pokud myslíte, že to musí být, no tak jo. A já bych rád, aby ne, ale jakože taky nad tím sám uvažuju, jakože nejde to, aby všechno bylo jako v uvozovkách no. dobrý, protože... A já si myslím, musí že... ten kontrast nějaký. Ale kontrast může být takhle, 5 cm doprava, 5 cm doleva, nebo kilometr doleva, kilometr doprava, ne? No a to furt je to kontrast. A no furt to je to harmonie. Takže byste jakoby to zmenšoval ten kontrast? Ano. Mě jde no, ale to si myslím, že se děje. O tu etiku. No to tak se děje, to jsem si myslel taky, a to asi jo, ale furt jsem, už jsem si myslel, že to je tak, že už ten kontrast nebude tak, že bude válka. Jo? No myslel jsem si, že se pohádají někde u stolů a že jako... Jo, ale v jaký škále je ta válka? Oproti druhé světové válce třeba, že jo? Tak je prostě daleko menší. Já si nemyslím, že za tak 50 let... Tak tohle není světová válka. Zase, není, jo? Tam to já vím. Válka světová. Ale jakože už je to nějaká doba, že jo, co nebyla válka, tak OK, jsou nějaký války, ale jsou to vlastně takový ty války, které byly celou dobu. To znamená takový ty menší války. Nejsou to obrovský války. Tak není to třetí světová válka, ne, možná berete, bude, já si myslím, že nebude. Pokud berete velikost války jako podle počtu obětí, tak, tak částečně asi. Zatím máte pravdu, na druhé straně jsou to dva státy, i když to nejsou jenom dva státy, jak víme a tak dále, je to složitý a já tomuhle ani nerozumím. Jenom jako no, znova opakuju, neuvědomoval jsem si nebo myslel jsem si, že už tohle to nebude prostě nutný. Jenom, že lidi, to je zase to, jakože biznis. Prostě biznis je taky jedna velká válka, to není nic jiného, akorát se bojuje hlavou a nebojuje se, nebo bojuje se o peníze, bojuje se o peníze souhlas, lidí, souhlas. Že jo. No. A
Nebojuje se o území, nebo jo, bojuje se o území, ale ne jakože takovým tím radikálním způsobem, že to tam musím jako vyčistit úplně. To peníze máte spojený hodně s mocí, že jo, to znamená to no takovým tou, těm prapůvodním takovým motivům vnitřní člověka je touha pomoci. Takže no, Nietzsche. Jak máte, to není jenom on, ale no, Nietzsche byl, on byl trošku zneužit Hitlerem, jo, on Nietzsche zas tak špatný není, ale máte pravdu, že tam jako on bere jako, a to berou to se shodnou psychologové, že jeden z našich největších vnitřních motivů je touha pomoci, to je pravda, jo, chcete něco ovládat, tak když už nic, tak aspoň svýho psa, anebo přírodu kolem sebe na zahrádce, no. něčemu, ale tam je právě ta míra, jo, mně jde o tu míru, ale víte, tam asi bychom se museli dostat k tomu, že se dostanete nad pojem, nad tohleto všechno a to je smysl života. A to už je vyšší dívčí. To znamená, pokud jako ten smysl života vnímáte, a teď je otázka, v čem ho vnímáte. To je Frankl. Třeba. No, logoterapie, ano, Viktor Frankl. No. To znamená, on si prošel těma koncentrákama, takže ten smysl života, když si máte, stanovíte nějak, tak zjistíte, že jako třeba honit se po penězích jako od určitý míry už vám připadá třeba dětinský. Jako no. No, od určitý míry, znovu opakuju. Jo, na druhou stranu, jo, když se na... Jakože já mám Nietzscheho třeba rád, ale si nemyslím, že on nebyl jakože žádný zlej člověk. Ne, to asi ne, ale byl jako psychicky, měl problémy. No to měl, a protože měl obrovský mozek, jakože strašně výkonný, on je strašně dobrý věci, že jo? Jo. No ale když jdete na toho, k tomu Franklovi, že jo, který si vytrpěl, co si vytrpěl, zvládl to, přežil to a smysl, jo, ale podle mě smysl je jako jenom jiný slovo pro nějakou verzi moci. Já si fakt myslím, že Nietzsche měl pravdu, a že ultimátní motivátor všech je fakt ta touha pomoci, akorát bych to nenazval moc, ale nazval bych to taková ta jako síla, ne síla, ale taková, ale jako možná moc, ale ono v češtině to zní jako negativně, kdyby byl nějaký megalomanský, nějaký prostě velký ovladatel lidstva a co by chtěl všechno kontrolovat, ale když se nad tím zamyslí, tak ono to dává smysl, že jakýkoliv živoucí organismus vlastně má tu touhu. A u člověka ta touha akorát podle mě jako by může být až úplně jako absolutní. Že on vlastně nemá jako v uvozovkách hranice, protože jako má hranice, protože nemůže být nikdo všemocný, to by nemohla fungovat ta civilizace. Co si myslíte ještě o tom, že ten apetit po té moci, protože i Jarda Jágr měl apetit po moci, protože jako jinak by si hrál tam někde v Kladně, že jo? Kdyby ho miloval hokej jenom. To nevím, jestli je touha pomoci teda, ale... No já vím, že to je strašně abstraktní, já jsem to fakt přemýšlel. Je to jako trošku jako hozený, jo, že no. Potom do toho hodíte všechno úplně. Jo. Já si myslím, že máte nějaký, jako, když máte lásku k něčemu, tak to děláte a víte, moc jako neřešíte, jaký to má, jestli rybář chodí na ryby, a chce chytit kapra, no, ale jako, že by zrovna měl touhu i chytit tisíc, to jako vám ryba chytne. To ne tisíc. On chytne toho kapra a prostě uspěje, že jako chytne toho kapra. No. Už jenom touha potom jít chytnout toho kapra. A tohle vy vnímáte jako touhu pomoci, jo? No dobře. No, ne, to je samozřejmě to. Tak můžeme se můžeme to klidně rozebrat, jo? Já nevím, jestli to rozeberu úplně líp. A tak on ho loví. To nerozebereme ani jeden z. On ho loví toho kapra, protože se chce najíst, jo? Rybář ne, v současné době přece jde pouštěj zpátky. Jo, ale tak ta schopnost chytit toho kapra mu dělá radost, protože on má tu schopnost, že je kompetentní chytit toho kapra, proto to dělá. To potom byste řekl, že láska k čemukoliv je vlastně, protože někdo rád jezdí autem, někdo na to a to ale nevnímáme jako touhu pomoci. To ne. Já myslím, že to je skoro všude, protože jako každý vztah vlastně je z definice, pokud ten vztah pro vás nemá nějaký benefit jako pro vás, tak vy v tom vztahu jako nebudete, takže vždycky ten, nebo takhle, vy v něm můžete zůstat, ale nebudete v něm jako skutečně ani šťastný nebo něco, takže vždycky je tam ten subjekt, ten sobecký v
uvozovkách sobecký důvod, že mám z toho vlastně potěšení pro sebe, což podle mě dává perfektní smysl. A mělo by to tak být? Sobecký důvod už je něco jiného než touha pomoci, to bych úplně neslučoval. To je sobecký důvod, je samozřejmě logicky daný, protože jsme na tenhle svět sami přišli a sami odejdeme. To znamená, určitým způsobem určitá sobeckost a míra sobeckosti prostě ve vás bude a je. A nikdo se naštěstí ještě zatím žádný hacker se mi nenabourá do mého subjektivního světa. A tím pádem určitá sobeckost tu je, ale víte, já jsem zastánce toho, že tyhle ty pojmy, o kterými tady mluvíme, tak mají nějakou mez, hranici. Samozřejmě, že touha pomoci může být na mý zahrádce, kde já chci být svým pánem a tady mi nebudete běhat všichni, ale tím to končí, tím plotem. A ne, že jdu dál a dál. Je právě ten apetit, ten se liší. No a to je to, že to třeba zvířata taky nemají. Zvířata mají svý teritorium. Zvířata to nemají. No, no ale my, člověk s neokortexem, najednou přichází. Proto já souhlasím s, to řekl ten, že jo, Švýcar, pomožte mi, si vzpomenu za chvíli. Ten hovoří o tom, že vlastně my nejsme, jako jak někdo řekne, že jsme zvířata, když vznikne válka. Ne, my jsme horší než zvířata. Zvířata nikdy nikoho nemučí. Zvířata nemají radost z toho, že někdo trpí a tak dále. To znamená, a to tady se dostáváme do těžkých věcí a proto si myslím, že člověk a ten rozum, jsem si myslel, že jako tyhle věci, že jeden z fází rozumu pro mě je to, že nechci působit utrpení jiným lidem. To je jedna z mojich fází rozumu. Úplně stejně jako filozofové vám řeknou, Erich Fromm to byl, že vám řeknou, že třeba vyspělý společnosti, to mi řekl pan Neboštík Sokol, filozof český, který prostě jsou společnosti, které na vás jako na cizince koukají ve směs, jako že jste dobrý člověk. Jo? A pak máte společnosti a lidi, kteří ty vole, dej na něj bacha, nejdřív se ho očekujeme, nejdřív ho to. A to už vidíte ten přístup. A já mi se líbí tenhle ten typ toho, jo, kdy vlastně já nechci podezřívat někoho. Já jsem takhle úplně na rově a přišel o tři auta. Je nezamykal. Aha. Jo, a ani pojišťovna mi to bohužel tím pádem nezaplatila, ale já jsem si říkal, já vyskočil z tenisu, teď si vemte, že vy jedete z tenisu spocenej, že jo, od Antuky a teď vidím zelení léto a zelenina a tam jahodový koktejl, že jo, že dělají čerstvých jahod a to, super, ty, zastavím, zaprzdím, no, zaparkuju, že jo, vyběhnu s peněženkou jenom v tom, no a teď vyjdete ven a vidíte to auto, jak a tam nechali klíčky. Vidíte to auto, jak vám odjíždí. No. A já jsem si jako říkal... Tak rychle, jo? No, to bylo během 10 minut. No. A já jsem si říkal, jak někomu může napadnout? A tohle je pro mě, jako, že ta vyspělá společnost, přece, jako když najdu peněženku, tak vím, co to dělá, co to dělalo mně, že ta občanka a tohle, ty papíry, no tak jako dobrý, když nebudu mít na chleba, když moje děti budou jaksi hlady umírat, tak se přiznám, že ty prachy si vemu. Ale když to není, já se mám slušně, tak mi vysvětlete, proč bych si ty peníze měl brát a proč by si měl brát člověk, který má 100 milionů dalších a krátce ještě navíc. Takže tohle já jako se neumím smířit a to je s tou touhou pomoci. Jeno. To je přesně ono, že do určitý míry to respektuju. Jestliže mi budou děti za první republiky umírat hlady, tak úplně na rovinu budu přemýšlet, jak ukradnu z Kývu chleba někde v obchodě a úplně na rovinu i teď to říkám, že bych to asi dělal. Ale když už mám na jídlo, mám už jako nějaký to a najdu někde 5 kilo, pokud neleží úplně, tak si ho vemete nebo se to kouknete kolem, to chápu, ale peněženka, kde je všechno tohle, nabouráte někomu auto na parkovišti. No tak přece jako ťuknu, no tak jsem debil, no tak tam nechám cedulku. Mně se to stalo teď naposled. Tam mi nechala, já šel z posilovny a paní mi tam nechala cedulku a udělala mi důlek prostě vzadu, žádné tragédie, ale prostě nepříjemný. Dala mi tam, já jí volám a volám, ježiš, vy mi budete nadávat. A vám víte co, já vám děkuju, že existují ještě takový lidi, že tohle, no a tohle by mělo být normou.
A najednou byste zjistil, že se nám žije daleko líp, než mít normou to, že se honíme za co největšíma penězma a tyhle věci. Takže pak budeme jako v tom Rusku nebo v té Saudské Arábii, kde budou ty miliardáři obmotaný ostnatým drátem, aby náhodou jim někdo něco... Ne... No tohle ta spolek, to je přece jinak. Já nechci být nepříjemný, ale ne, neurčuju to částečně holky, jakože po kterých těch klucích oni pak jako jdou, protože dneska si vemte, že ta holka prostě za tím týpkem, co má tu jachtu, tak ona se tam užije větší sranu, takže jde za tím, co má tu jachtu. Úplně na rovinu, ženský jdou po testosteronu a ten testosteron je hormon úspěšných. Takže jdou po lidech, kteří jsou známí, ano, pardon dámy, aby mě někdo nenatknul, berte to jako obecně, je to určitý jako ten testosteron, protože ženy mají, ale zase úplně na rovinu, jo, na jejich obranu. Oni chtějí úspěšného muže, protože úspěšný muž se postará o můj rod. Loser se o něj nepostará. A já chci čistý a dobrý genetický fond. To jo, ale je otázka, jak ta holka bude vyhodnocovat vlastně nějaký morální hodnoty toho člověka. Vůbec. To je zase na tý typu té holky. To znamená, jestliže ta holka je od dětství vedená k tomu, že prostě musí si najít bohatýho člověka, ať se máš dobře. Ale je vychovaná, jestli má vzor ve svým tátovi. Ale neřekl bych, že tenhle problém je jako čistě to vůbec. To ne. Já jako nemyslím, že to holky můžou, že ty holky jsou vychovaný, že jo, asi. To ne. Nebo oni podle mě se chovají dost. Ale je přece přirozený, že asi chcete zase jako z důvodu to genetického, že chcete mít dítě a rodinu s někým, kdo je úspěšný. Samozřejmě, když tam zase převažujou, že vám je úplně jedno, jak je fyzicky ten člověk na tom, to znamená, to jeho tělo asi nebude úplně geneticky tak dobře, ale je na tom ty peníze, no tak to už jsme zase zpátky, to už jsme zase o tom, že dáváme přednost těm potěšujícím prvkům toho života, ale nedáváme tu, to znamená, tyhle holky já neobhajuju. Já obhajuju ty holky, který chtějí chlapa, který je vlastně silnej, chytrej a nějak vyspělej duševně, duchovně. A nemůžu preferovat jenom ty peníze bez těchto věcí. To je pro mě ten problém. Si představme, že je nějaká úspěšná, krásná holka, kterou jako všichni kluci chtějí. A teďka před ní je teda ten morální, nevím, nějaký, co řekněme, nějaký jako chytrý vědec, který je chudej, ale jako skvělý jako člověk. A pak je tam takový ten, který je trošku zmrt, ale není to třeba úplně, se to takový neví. A on ani nemusí přijet v nějakým Porsche, ale tak taky už chce mít ta holka děti a chce, aby se o ně někdo postaral, že jo? Tak jako i která, samozřejmě některé holky určitě půjdou po tom věci. No vidíte, teď no, to řekl. Některý jo, no. Ale no, to nebude jich úplně tolik. No, a jasný, nebude to, ne, jasný, a nebudou to ty supermodelky, ale že jo? To je, čím to je? To je masáž od malička, kterou máte v časopisech na internetu. No jasně, no. A teď je otázka, teď máme svobodu. Proč se ty masáže každý přizpůsobí? Na jedné straně my chceme svobodu, a na druhé straně si uvědomíme, že s tou svobodou bohužel neumíme vždycky dobře nakládat. A to je celý. Úplně stejně svoboda v jídle a máme najednou neustále, přibývají nám obézní a diabetes, no neumíme se svobodou v jídle nakládat a to lidi nechtějí slyšet. Oni chtějí jenom tu svobodu. A tak ve své podstatě zase se dostáváme do velmi těžké situace, protože oni vám řeknou, to je moje věc. Ale ve své podstatě, sorry, už to není jejich věc. Protože oni zatěžují VZP natolik, že vám řekne šéf VZP, že největší optimalizace nákladů by byla, kdyby lidé nebyli otylí a byli otužilí. Takže je to jeho věc? Ano, je to jeho věc, pokud bude žít tamhle na Šumavě v lese někde, omlouvám se Šumavákům, a nebude využívat blahobytné prvky tady. Tak teda, když chceš být takhle odstřelený od světa, buď, ale ne, když budeš nemocný, že jdeš do nemocnice a neplatíš si, to nejde. Takže využívat, mi připadá, že v současné době plno lidí si hraje na něco, jako jak jsou čistý, myslím, jako vůči přírodě, vůči všemu, ale využívají ty blahobytné prvky. A to je ta podlost, která mi vadí. Takže já jako spíš hledám harmonii, než jako extrém. Jo, tak najednou budu pít vodu z potoka, nebo já nevím, to jsou prostě takový, jako pak mi je blbě, tak využiju nemocnici, pak zase teda dělám, že to úplně jako s tímhletím úplně já nesouzním. No. Zase si vám to, že kdyby ty lidi byli zdraví a fit
a uměli se o sebe postarat, kdo by živil tu ekonomiku. Byly by nový pracovní místa, věřte tomu. To jako, podívejte se, dnes se už říká, že současní maturanti budou pracovat po vysokých školách z 50% na pozicích, které ještě neexistují. Mm. Já si myslím, že tohle to je takovej ten, ano, obava z budoucnosti, to mi řekl taky jeden nejmenovaný CEO jedné značky, co vyrábí elektrospotřebiče, a řekl mi, no, my umíme udělat elektrospotřebič, který vydrží 20 let. Jo? Ale my potřebujeme, aby se ekonomika točila, to přesně. Znamená, jako, a pak mi řekne, no to je jasný, kdo bude živit těch 2000 lidí, mm-hmm. Ale já řeknu úplně na rovinu, a jak to víš, že oni, když přece se chceme bavit o volném trhu, no tak jako pust je a uvidíš. Tak na jedné straně volný trh chceme a na druhé straně se bráníme, protože proč? No protože prachy, že jo. A to je něco, co jako úplně, víte, to bylo i teď krásně vidět v době covidu, a jestli jste zaznamenali, že Praha ušetřila 30% pitné vody, což je asi logický, nebyly bazény, že jo, sauny, hotely nefungovaly. No a co se stalo s pitnou vodou pro Pražáky nebo pro společnost? Zdražila se. Tak jak chcete vysvětlit lidem, že mají šetřit? A teď já přijdu do té hospody, kam chodím na vesnici, do té hospůdky, a oni mi tam říkají, profesore, že jo, provokujou. Říkají, profesůrku, no vidíš, ty nám říkáš, že máme šetřit. Teď jsme ušetřili, o 30% všude to hlásej, ale vodu nám zdražej. To jsem mohl ty kohoutky radši nechat běžet, aby mi nezdražili vodu. A teď to chcete, no víte proč, my jsme už za bodem, který už jsme tam přepálili a bude nás to bolet, pokud budeme chtít. A myslím, mi připadá, že se hrozně držíme toho a nechceme určitý věci prostě jak si povolit, včetně té ekonomiky, včetně těch vztahů, včetně toho, o čem se bavím tady, získat to a to bude bolet. Je to úplně stejné, jako čím víc je tlustý člověk, tak tím víc bolí, aby zaběh maraton. Jo? Je to úplně stejné přirovnání, inspirativně, já tady hodně hážu tyhle, protože ono, když to přednášíte, já nechodím úplně po každý na konference jenom, ale chodíte mezi prostý lidi do divadel a tam jako nemůžete používat takový, nebo to taky vnímám, že chyba, že někdo má úžasné myšlenky, no jo, ale rozumí tomu 100 lidí na světě, no tak no, jako k čemu no, to je, že jo, je důležité to umět předat, no a to je... On vypadá sice chytře, ale to, nikdo tomu nerozumí. No, a to je hrozně těžký, jako moje docentka, učitelka, už mrtvá, mi vždycky říkala, víš, musíš to říkat idiot fest, jo, aby to pochopil každý. Pak seš teprv ten dobrý. A to, toho se držím a snažím se, proto mám ty popisy, přirovnání a samozřejmě na tom vás zase nachytají lidi. Protože jakýkoliv popis, přirovnání redukujete do nějakých, jo, ale kdo trošičku vnímá, tak to není nic černobílý. No ale řešením by mohlo být tam, co vy sám říkáte, nutnost vkládání překážek do života, že ty lidi by se vlastně skrze tady toho, skrze ty překážky, skrze překonávání těch překážek měli naučit vlastně vydržet v tom diskomfortu. Že? No tam rostem. Jakákoliv překážka v životě vám pomáhá, ten výstup z komfortní zóny nás vlastně tvoří. Jo? Jestli se chcete naučit jazyk, tak musíte vystoupit z komfortní zóny, když to řeknu blbě, a 20 minut denně se učit blablabla. Přesně, se všim, no. Být v něčem a selhávat, no, v tom. No, ano, učit se chyby dělat a tak dále, jo, že to jo. Se neodpouští, všichni to umějí už, tak to balamutíme, že jo, takže pak potkáte toho člověka, co znáte z Instáče nebo od někať, to neznám ani ty nosiče, a pak ho potkáte v reálu a to je úplně jiný člověk, protože tam se udělal hezčí, že jo, jo, hubenější a všechno, co oni umějí už blablabla, bla, bla. Takže je to taková virtuální podlost, jakoby, a já si myslím, že to odštěpení se, a to je to, o čem jste mluvil, potom vlastně zapřičňuje, že mám problém daleko větší sám se sebou, no. A to, co zmiňuje, to je úplně strašná pravda, že já teďka i třeba, když to pozoruju, že poznám nějakýho člověka, který jsem neviděl, jehož Instagramový profil jsem neviděl předtím, než jsem ho potkal, a tím, že nemám ty očekávání, které na tom Instagramu jsou prostě úplně vyhnaný do extrému někdy, tak tyjo, já jsem nakonec jako happy, protože, no, ale kdybych třeba viděl ten Instagram dopředu, tak si řeknu, ježišmarja, no, co to přišlo. Jsou předsudky a tak. No ale ne, co ty očekávání právě, že já mám očekávání vyšší, ale pak realita je horší.
A to já si myslím, že, jako, že tohle taky není úplně něco, co je ku prospěchu a hrozně málo kdo si to uvědomuje. A Tinder je třeba to stejný, ty různý seznámky digitální. Všichni tam vypadají strašně skvěle, ale pak realita, že něco je, není úplně, já třeba má hlas trochu divný ten člověk, jo. A hnedka, ježišmarja, já mluví jak idiot a už se otáčí na podpadku a dobře. Ještě poslední věc, protože už nemáme čas, tak téma samoty, nevím, jestli jste to nějak řešil, ale mám tady i nějaký data, že na Harvardu vyšly nějaký reporty, nějaký výsledky a to je, že, no prostě se tam ptali, myslím si, že 18 až 25 a let a dělali výzkum prostě ohledně samoty. No a 34% tady těch lidí v tomhle věku reportovalo, že cítí samotu a 51%, že cítí, že je na ně ohromný tlak v tom, aby byli úspěšní a negativně to ovlivňuje jejich mentální zdraví. 58% tady mají, že necítí smysl života. 58%, no. Jo, 18 až 25 no, prostě. To je síla, no. A 50% zodpovědělo, že jejich mentální zdraví bylo negativně ovlivněné tím, že neví, co mají v životě dělat. Že nemají směr. To co? Takový neřestí blahobytu, no prostě, když mám slovo život, tak se ten směr měl, ne? Že vlastně oni, ano, že asi jako není ten důvod, jo, že, no, což tady mimochodem z tohoto a tyjo, jak ho najít, tady ten důvod. No, těch věcí tam je celá řada, no tak jako především musím ten život milovat, že jo. A jak se do něj zamiluji, když ho nemiluji? Miluji život a chtějí od něj co nejvíc, no tak samozřejmě emoce nevzniká na pokyn, jo, ale emoce vzniká na bázi podmínek a ty podmínky už vytvářejí rodiče, společnost, škola. A jestliže ty podmínky nevytvářím, tak pak se bohužel děje to, co se děje. Já si myslím, že když rodiče se svým dětem opravdu věnují, se všem všudy věnují a ukazují jim krásy života, ukazují jim, že oni jsou šťastní v té týdání, tak jako je daleko větší předpoklad. To znamená, teď hovořím o podmínkách, že emoce vznikají na bázi podmínek a abych ty podmínky měl začít hledat, kdežto ty podmínky kdysi vlastně byly daný tou dobou, že vás tak osekávali a vy jste měl ohromnou radost, když jste po 2 kilometrech pěšky do školy přišel do třídy a tam bylo teplo. Že jo? Jo? A tyhle ty maličkosti už prostě překvapené nejste. A my vidíme už jenom negace a teď vidíte na internetech, jak se ostatní mají dobře, že jo? A teď vy to nemáte a propadáme se, ale já si myslím, že tady bych třeba začínal opravdu od těch základních věcí toho. Víte, my nemáme už čas, ale já jsem dokonce přesvědčený, že mít radost ze života je dovednost. Přístup, že? A já si myslím, že bychom se jí měli učit. Jo? A obzvlášť teďka, no. Obzvlášť teďka, protože dřív to nebylo tak nutné. Jak říkala jedna psycholožka, že když nám šlo o život, nebyl čas na deprese. Jo? A včera jsem zrovna měl jednoho klienta, který jako je týden už nevyšel z domu, mladý kluk, jo. A trpí. To je mimochodem obrovský problém v Japonsku. No, jo. Tam je myslím 10% lidí, že oni nechodí ven. No. Že prý má všechno jako doma, jako na těch má 7 televizí, nějakých počítače, takhle je obložený. A on si žije, on si cestuje a všechno, no ale začíná ho to dohánět. A ono, jako když chcete být zdrav, tak jako už jenom to, co je hrozně důležité, jsou dotyky. Přesně. A teď si vemte, že my ty dotyky jako genderovost jako 50, jo, takže vy někoho jako takhle poplácat po ramenou, tak už pomalu někdo může vnímat a my trošku děláme takové věci, které jsou jako jo, to balí dítě, když tak prostě dotyky, ale my i v dospělosti potřebujeme sem tam nějaký ty dotyky. A ta doba jde prostě nějakým jiným směrem, ale já se musím tomu přizpůsobit a vystačit si třeba v určitých věcech sám, ale k tomu musím být silnej. A tyhle ty lidé mladí, se jim vůbec nedivím, tak ještě úplně jako silný být ani nemohou v tomhle tom. Že? Jo. A jestliže nemají ten smysl života, neví vlastně co s ním, tak potom buďme upřímní, to je jeden z důvodů, proč nám přibývá sebevražd mladých lidí. Že? A spotřeba antidepresiv a všechno. Takže jo, něco se děje. Podle mě nereagujeme dost rychle
na ty věci. A proto jako bych vzpomenul, kašlal na stát a na, v tomto případě a na školství, ale začal makat sám na sobě. Hmm. A to jsou ty věci, které vás z toho můžou dostat. Úplně stejně, jako jestliže já budu čekat na výživový operace, až se k němu dostanu, abych zhubnul. Ne. Začni dneska, začni zítra. Ano, no. Ano, ty informace jsou. A v tom je výhoda tyhle ty doby, že vy si tady do toho strojku kliknete a jste za 2 minuty v Harvardské univerzitní knihovně. Můžete číst. Hmm. No jo, ale to vyžaduje čas, to vyžaduje vztah. Mě to musí bavit. A to je, jsme zase zpátky. Ale to je zase zpátky k tomu, přesně jako jak říkáte, že nutnost skládání překážek do života. Protože z toho on vlastně přes ty překážky, ten člověk se i naučí podle mě mít ten vztah jako i sám k sobě, protože vlastně něco se mu, i když selhává a pak trošičku se mu něco povede, tak tam vytvoří že jo, tu lásku k sobě. No a to říkáte velmi dobře, protože jeden z největších pozitivních zdrojů našeho subjektivního světa je sebepřekonání. Všimněte si, jaký krásný pocit máte, kdo vy jste sportovec, tak já nevím, řeknete si, za půl roku zaběhnete maraton a vy ho fakt zaběhnete. Přesně, to je úžasný pocit. Nebo si řeknete, že jo, je půst, já třeba 3denní půst. A to víte, že to bolí, a že se vám, ale vy to najednou zvládnete a teď si vezmete to, ten kus toho rajčete. Jo, a to je pocit, ale tyhle pocity jsou nepřenosné. A jestliže ten pocit chci zažít, nemůžu se na to dívat v televizi. Proto Konfucius řekl krásnou větu, jo. Když něco slyšíte, nepamatujete si, když něco vidíte, zapamatujete si, když něco prožijete, tak tomu rozumíte. A jestliže ty prožitky nám vlastně ten blahobyt odstraňuje, my tápem. A proto já říkám, chcete, aby vaše děti měly vztah k jídlu, zažijte s nima hlad. Víte, co to je, co mi tam plno ženské, ty amazonky, jak vyskočí. To chcete, aby moje dítě mělo. A říkám, no byl bobřík hladu, když si skauti ho měli 24 hodin nejíst, tak si to dejte s dětma. To ne, výživák by mi. Jo, teď tam nějaká paní přece napsala petici na nějakého trenéra, že opejkal s dětma buřty na konci roku. Mm-hmm. On si dovolil opejkat buřty, že to je nezdravý pro ty děti. Chápete, my ženeme, to je absurdum. Nebudou jezdit na soustředění, protože toaleta je tam suchá a to je nehygienické. Jo. Víte, pokud takhle to poženeme někam, tak jako, ale to je znova pak, to je každý věc. Mm-hmm. No, to je pak ta výchova. No. To je, na to už bohužel nemáme čas, ale to je, si myslím, že jeden z tady proč je právě tohle jsou data z Ameriky, že jo? Tak proč je ten problém, že nemají ty rodiče, že jo, čas vůbec na ty svoje děcka? Třeba. Furt pracujou, anebo je vychovávají, nevím, podle čeho, nebo prostě... A chcem to nahradit penězma, víte? Dovezeme domů krásný auto na dálkový ovládání a myslíme si, že... A to dítě opravdu má na začátku radost. Ale to je to potěšení, ono to spadne. Ale když s tím klukem půjdete do lesa a budete s ním vyřezávat tu lodičku, a on bude přitom a pak tak možná tu lodičku bude mít do konce života památku na vás. To auto mít nebude. No, a poslední otázka teda. A to tady, to je taková tradice. A i tady měla obsahná. To je jedno. Kdybyste měl, krásně stihnem, kdybyste měl pozornost celého světa a... hypoteticky, jo? Začínáte dobře. Všech 8 miliard nebo kolik? Je to těch 8? Něco navíc asi už. No už teďka asi něco navíc. No. A jako jste hodnej na ně, jo? Chcete jim pomoct. Jo? Už jsme tady měli takový, co třeba úplně si říkali, že by jako, že to zkusili trochu jinak, ale co byste jim řekl? Nebo co vnímáte, že je vlastně, už jsme tady toho probrali jako fakt dost, ale kdybyste měl jenom jakože třeba jednu věc, tak co byste lidem doporučil, aby třeba dělali víc, nebo aby se zamysleli, aby jim to prostě pomohlo v tom životě? Tak jednak opravdu je to taková pro mě zvláštní situace, protože já si nikdy nepasuju. Oni vždycky chtěli lidi rady, nebo to já povím, já neradím, já jenom o tom přemýšlím nahlas před váma a inspiruju. Takže kdybych jako teda přemýšlel, než co bych jim doporučil, tak já si myslím, že prostě mě pomáhá a to asi můžu doporučit, jako hledat opravdu jako emoční kotvy k životu. Miluj život, no. Milujte život a chtějte od něj co nejvíc. A jestliže miluju život, nemůžu kvůli tomu ubližovat ostatním, protože miluju život jako takovej a blablabla bla, bla, a chci od něj co nejvíc. Ano, chci od něj co nejvíc.
nejvíc chci. Nechci jako žít už někde v nějakém nepohodlí, ale zase si myslím, že už jako v nějaký extrémně vyšší pohodlí, nevím, jestli bych se neměl spíš rozvíjet jiným směrem. To je to, o čem já mluvím, jak vy říkáte, ten ekonomický růst a tak dále, a to pohodlí, jo, protože ono to pak mi připadá, že to hrozně ubližuje vlastně ty environmentalitě a vůbec obecně. Jo, takový blbej příklad, tady srovnáte silnici, že jo, rovnou asfaltem, ona stojí dost peněz, u nás ve vesnici se to stalo. A do měsíce tam někdo někoho srazil, tak my jsme tam zase dali za jiný peníze další hrboli, že jo, takže jako to jsme jí mohli nechat děravou, jsem říkal, ne? Jo. A takovýhle věci vnímáte, jakože, jo, takže my tu planetu plundrujeme a pak si hrajeme na to, že pojďme teda to nějak. Jo, proto já říkám ošklivě, že největším environmentálním problémem lidstva je chamtivost a ne žádný dusíkatý stopy. A to je to, o čem mluvím. Takže jestli teda jednoduše řečeno, miluji život a chtějí od něj co nejvíc. No. Ok, děkujem moc krát a ať se vám daří ve všem, včetně toho podcastu, co máte teda nově, nebo podcastu Life YouTube kanál. YouTube kanál Life is Life. Life is Life, ano. A ještě jednou děkuju moc za váš čas, ať se daří. Děkuju, mějte se hezky.